Viktor 29, příjem. Mohl byste jít do prvního patra? 24, standby. Můžete 10.1.1. 24, 10.1.1.1. 1.1, aha. Viktor 29, check-in. Potřebuji jednu věc. No, vledně dvě, víte, pro vás. Víte, jak jsou ty skleněné místnosti u těch stolů? No, vím. Nemyslím kanceláře, myslím na druhé straně. Aha. No, vím. No, jak tak. Tam je ten... Vraťte se o jednu zpátky. Tady. Ještě o jednu osy. Vidíte mě? No, ale já se tam nedostanu, jako by to je na tom ten vpravo jsou dveře. Pravo, ta prosklená jsou dveře. O jednu dál, no. O jednu dál. Jo, takhle. A vzadu tady jsou vysouvací dveře, když projdete. Já úplně nevím, kde myslíte. O jednu dál ještě. Jo, takhle. Jo, už to vidím. Tak počkejte, kolego, já vás vyfotím na aplikaci. Já jsem si zkoušel sednout na šidli a pak stoupnout. Tak, já vám pomůžu. Díky. Sedněte si na tu židli. No, stoupněte si. To je hrozný. Dějte se. A tam fakt... Ne, ne, vůbec. Ty, já si vás jenom vyfotím na aplikaci. Ne! Ne, to ne, ne. To je ach jo, kámo. Děkuju. Vzíte na motorce, jo? Jo, ale já se jakoby zbouzím s tím lefitem. Jo, tak. Dobrý den. Dobrý den, jsem se tam dělal. Pojďte to, pojďte se mnou. Pojďte sem. Já bych rád, jenom ty dveře by tady pán jako trooper musel ustoupit do toho. No, už jsem tady. Prosím vás, dá se vám sednout na tu židli tady. Ne, já to znám. Nebo na tam. Ne, sedněte si, ukažte mi to. No mně to právě nejde, tak já potřebuji, abyste to vyzkoušeli. Já mluvím o cokou a nebudu to dělat. A počkej, a co se má stát, nebo nechápu vás teď. No sednete si, že jo. No tak mi to ukažte. Ne, v pohodě. Mně přijde nějaká ta židla, že nějak vrzá nebo něco, víte, na mě, tak mě zajímá, jestli je i u vás. Co, pane kolego, vyzkoušíte to, prosím vás. Ne, v pohodě, tak já jsem celý den seděl v autě, že jo. No, takže to nechcete vyzkoušet. Ne, v pohodě, já to nechávám těm, jakoby, jinakším. A jakým třeba? No, třeba panu komisionérovi. Mám třeba. No nic, tak jo, tak děkuju alespoň jo, za to, jo, že úplně v pohodě. Doufám se, že si sednete, no. Já si sednu, že jo. Já jsem seděl tak v autě. Tak si sedněte. Já jsem seděl v autě, jo, tak. Co počkejte, za chvíli vám udělám fotku komisionéra, jak to by. O co? O co? Bože, ne. Ne, na to nemám, že? No, stary. Já si myslím, že když to uděláte, tak se uvidíme na juniorovi možná někde. Ne, já se ho prostě zeptám, jestli se tam dá sednout, že? Nic jako to, to není nic jako zakázané. No jasně, v CPZ-ka, mám se spektrat. Tak jak to vypadá, pane komisionér? Dobrý den, pane komisionér. Dobrý den. Tak jak to vypadá s panem? Rozmýšlám. Taky zmaten, jako já mám na vysílačku. No. Tady nemáš další oznámení, že jste byl na jipce a že jste tu osobu ještě k tomu škrtil a řekl jste jí, ať nic neřekne. Je to pravda, čenkoliv? Nebyl jsem na žádný jipce. Ne? Nebyl jste ani na jipce vůbec, jo? No tam jsem byl, tam mě přivezli a potom jsem rovnou odešel ven. Tam jsem mě chytl. Nikde jste se nezastavil? Zastavil jsem se venku, jsem byl. Ok, v pořádku. Jenom, že ta osoba bude chtít podávat trestní oznámení. No, tak ať si porha, nic jsem neudělal. Nechápu to. Co nechápete? Kvůli vám tady musím čekat. Proberu se, přede mě auto, ošetřej mě a vy mě vezmete úplně za nic. Proč kvůli nám? Vy jste začínal utíkat. My jsme to chtěli vyřešit na místě, ale vy jste nám začal utíkat. Jo, tak řeš tady. Místo jste se nesmysli. Řeš tady řeš. No teď jo, kolega vás momentální chvíli řeší, tak vyčkejte. Nikdo mě neřeší. Říkal mi, že řešíme mě vás oba dva? Čekám tady. Řešíme vás oba dva? Tupec. Tak si vyčkejte. To je blbý oba dva. Prosím? Říkal jste něco? Jsme tupili, ale vy jste se ptali, to je úžasné. Za co? Za nic. Tak ještě jednou. Vy jste nám utíkal. Dělal jste, že nám nerozumíte. Za utíkání. A neuposlal jste výzvy. Nadále jste byl podezřelý z prodeje a z napadení. Hrozně. A i kdyby jste nám vyvrátil to napadení a prodeje tak furt tam máte neuposlechnutí výzvy a nadále tam máte útěk. No, super. Takže neříkejte, že my jsme a že tady jste za nic. A co? Není žádná pravda.
Kolego, pojď na chvilku. Jo jo, nemíří, hej. Nevíte, kdo já jsem. Jakože nevím, čemu dokážeme, no. Já to jako žádný takový kapem. Tomu nedokážeme, no. Dáme mu dáme, jo, ne, neoposkutí výzvy, zalít a radě domů. Si bohužel to nemáme na něho nic, ne. Jo, okej. Okay. Souhlasím. No chlape, souhlasíte s pokutkou, $1000, neoposkutí výzvy, pana kosa. Vezdo na ten Guardian jede okolo Royal Ocean Boulevard. $1000. No to je nic, si to. Tak počkajte tu. No, čekám, no. No to si utratě. Momentálně jsme na Elrachu Boulevard, stále pokračujeme v jízdě. To stále někdy chyba ovychle, nebo to si pěkně utratě. Nic, takhle, máte na to 5 sekund, abyste to utřel, nebo odcházíme pryč a vy se tady můžete být tak dlouho chcete. 5, 4, 3, 2. No, co chceš s tím hledem? Chceš se dát na hlavu, no. Nebo? Výborně. Tak to položí tuto na stůl a jdeme hra, jo? Na stůl, no. Tuto na stůl. Taká, dajte mu jdečku. Pane komisaři. Naši nás 5 jdečku mu dáte. Jo, jo. Počuval. Potřebuji potom toho něco s vámi zkoušet. Pač mi to nejde. Ola, jestli. Tak, tady máte mějte se. No, nemůžu, mě zadržel tím. Tak jdem. Tam je jeden problém a nevím, proč mě to nejde, jakoby. No. Potřeba bych to zjistit, jestli to jde alespoň vám. No. Počuval. Špatně jdeme. No, pojďte se mnou. Prosím vás. Ano. Dá se vám sednout na tady tu židle? Mně ne, můžem totiž. Počuvám. Dá se vám sednout na tu židle? Ježiš. Au? Jde vám to? No. Jo, aha. Tak nevím, proč mě na. Tak mám asi ty židle nějak to. Jo, stopy, jo. Nenávidím. Já nevím, ale nenávidím. Ale... 8.27 nějakým jednotkám, zajistit ta nemocnice, budou tam přezdní... Ježíš, co se vám stalo, pane komisaře? Vás to, já vás tady vezmu. A jdeme? No, pojďte na mě dneska už. Mě toto, no tam tudy, pane šel. Taky to není možné. Brácho, já jsem se měl vsadit o to, já jsem se o to měl vsadit. Ježíš, tak to mi udělal radost, hroznou. Já pojedu dneska vzadu, pane komisaře. Jsem se rozhodl. Jo, výborně. 8.24, 10.98. Jsem vás málem přel, kolegyně. Můžu vás poprosit? Počuval. No. Já mám problém. Proste. No. Nejde se vám sednu na židli. Na motorku, jenom směr ve spuči. 10.48. Já bych potřebovala jaké zbraně. Jo, a čem všechno zobrali? No, to je všechno. Úplně všechno. Mě zachránilo vozidlo, mě nemohli vytáhnout z vozidla, tak mě nemohli to lootboxnout. Oni lootboxli asi tak 10 kolegů. Pojď, kolik lidí si to dneska vyfotíš? Pane seržante. Bylo hodně dobrá akce zase, no. Máte jedné šťastě to, že za minutku nám dojdu bloky. Za minutu? Vozidlo pokračuje směrem k Vespucci. To zatáčí oprava, stáčí to do červených garáží. Já děkujem, tak máte stáčí se. Stáčí severně k FBI budově. Chcete s tím pomoct, pane komisionáře? Dohovoďte na mě dneska už. Já vás nenávidím. Já vás mám rád. Já vás ne. Zatáhle ti volí trebu. Počkej, my tu to máme s Collinsom taky problém, hej? No to, prosím vás, já budu potřebovat potom od vás kolegyně pomoc. Mně nefungují nějak židle a tam je jedna židle, která blbne. Tak jestli to funguje vám, pan komisionérovi, to právě funguje. Mm-hmm. Tak jestli potom to půjdete se mnou. Jo. Pane komisionáře. 8.24.10.98. Já dám to kolik. Pořádku? Jo, v pohodě, všetko. Tak dobrý. Prosím rande, for real. Nej, to ta Nicole, vole. Karavan last 1080 refit. Zbalíme jí, brácho. Zbalíme jí. Tak, já vám takhle zaregistrujem ten Glock. M4, čo s ňou? No. To budeš RPG teráka a goal je fast and fun good. Tu motorku jede směr pro boxu teďkom jakoby v garáži projíždí. Jo, tak si vyberte, či chcete pumpu alebo ona. Zčekujeme s novou jednotku. Co vám stalo, kolegyně? Seromanom přišel příjem. Chodiaci lupu. Máme dvě vozidla blokující věci. Jedno mě vyložili a po druhý se mi to jako zaseklo ve skřínce. Seromanom přišel nás odpojíme s jednotku. Ježiši. Máte docela smůlu. Já zbraně. Ale na druhou stranu určitě máte štěstí v něčem jiném, ne? Jo, třeba v čem? Tak nevím, tak třeba v lásce, ne? Mm-hmm. To se tak říká. Tak to asi určitě ne. Nemáte, jo. Mm-hmm. Tak třeba to přijde. Dobře, tak jo, tak děkujem. Jo. Jak to, kolegyně, my se ještě neznáme, já jsem Colin, Sebastian. Těší mě. Já jsem Sharon, vy už těší. Výborně, tak jsme se seznámili. Teď můžeme spolu krásně spolupracovat. Nevím, má hodně
No, to je jakoby ten, bod, kdy si řekneš, to nepůjde, jakoby. Taky, tak se mějte. Mějte se, naschle. Kam jdete, pane komisionář? Tady. A pojďte s námi, jo. Aha. Co chcete, pane komisionář? Tu židli. Jo, tu židli, no jasně. Jsme chtěli, že? Můžu. Pojďte. Tak pojďte. No. Tak když půjdeme, no tady je taková to. Prosím vás, když si tady, jde vám sednout na tady tu židli vůbec? Jo. Jo, tak mi to prostě nejde. No. To je jasno. Tak to, tak super. What? Jak to? Počka. Tak tady máme mít těch skinnerů, tak děkuju, mám tady ještě zatím. Musíš zasunout židle. Aha, no tak teď už je to jedno. Nic, tak to jsem podělal, pane komisionér. Příště to vyjde. Taky, tak se mějte. Jo, mějte se. Tak frčíme. No, mně to nedošlo, čete. Se nepovedlo. Já on je trošičku jakoby mimo, ten komisionér se mi zdá. Takový trošičku zasekaný. Ne, musíš fásnout fufinku. Ježiš, kámo, brácho. Ta tady ani nerpí pomalu. Ale zase je pravda, že fufinka má jedno z nejkvalitnějších RP na české scéně, co jsem koukal jakoby na TikTok komentář. Tak frčíme. Jdeme do té autodílny, ne? Pane komisionér. Pane komisaři, vy mě vůbec nevnímáte, bych chtěl říct. Ale vůbec mě nevnímáte. A já se cítím docela to, docela smutný. Pane komisionér. Slyšíte? Jo, výborně. Tady ta dílna je zavřena. Super. Tak pojďme. Označíte mi jinou dílnu. Má na streamu lagy. Slyšíte mě v pohodě, pane komisionér? Jo, já vás slyším docela na... Vy jste těž pomalený? No, já vás slyším docela jako chraptivě. Označíte mi jinou dílnu. A může, máte Benis, zkusíme Benis. OK. A vy to jo, zaplatíte. No. Tak jo, tak paráda. Já to čistím. Vašich premií. Komisionér. Je to komisionér. Akorát komisař je to český komisionér, je to anglicky. That's all. Negativní stačí do offroadu. Prošené. Taky zamčeno. To je smutný docela. To je dost smutné. Zkusíme ale se. To vezmu to 10.2 na Lamesu, já musím jít 10.7. Jak to? Ale teď jsem dneska zahodně nálada a budu nepříjemný, takže jo. To dneska zalomujem a přijdu zítra. Okay. Já nechám zkontrolovat tohle. To pšalo. Co je dobrý? Opa, odvrnk. No nic, pane komisionář, děkuji moc za patrolu a mějte se krásně, dobrou noc. Máte se, máte se. 129.10.7. No nic, hele, četíku, já to dneska ukončím, jo, prostě dneska je to úplně na den, jako upřímně. Dneska jako se mi nestalo nic dobrýho a jenom jakoby negativní věci. Takže já jsem rád, že jsem to zvládlo, alespoň takhle. Každopádně, jo, mějte se krásně, četíku, ještě jednou děkuju moc, že jste dneska dorazili, jsem za to moc rád. Mějte se krásně a doufám, že se uvidíme zítra, pa, pa.